Takže jo, že to, že tady jsme? Jo. Ty ve skutečnosti jsi doma v posteli a spíš. Takže já jsem na introvách léku. No. Z bolestí hlavy. Jo. Protože nemám prášky. Jo. Ty jsi tady, ale ve skutečnosti tady nejsi. Český teplo krevník. Kdyby sem dali Pinta na skoky, to by bylo dobrý. Nemůžu sem dát dalšího Slováka. Nebo maďarského teplokrevníka. Jsou pěkný. Mají úplně luxus tělo a všechno. Nebo německýho. I když nevím, co? Německý. Co? Takže je to klisna, která je teplá. Co? Vy to je pravda? Ty to sami řekli, ne? Teplá. Je z Česka, je teplá. Takže prý nechce.